Prána 2. Nasadíme si roušku, popřípadě respirátor, popřípadě přeložený šátek přes ústa a nos. Lahvičku rozbalíme. Vyndáme z plastového obalu. A uchopíme do ruky tak, že obě trubičky ční šikmo vzhůru v úhlu 45 stupňů se zemí ve tvaru písmene V. Následně nalejeme do nálévky menší množství vody určené k ředění. Otevřeme novou vodu a nalejeme. Tím zaplavíme vírovou komůrku. V žádném případě se nedotýkáme vnitřního povrchu nálévky. Nyní přidržíme skloněnou lahvičku tak, aby vírová komora s vodou byla přibližně 15 až 25 cm nad středem hlavy. S lahvičkou můžeme mírně zakroužit a pohneme nahoru a dolů. Držíme uprostřed, zhruba uprostřed 2 minuty. Nyní vezmeme lahvičku, položíme na okraj umyvadla, vezmeme vodu, množství litrů doporučenou terapeutem, po případě knihou a proléváme lahvičkou vodu po okraj. Přelití vůbec nevadí. Nyní vezmeme lahvičku, nakloníme mírně, aby z ní nevytekla voda, navlhčíme čelo, oblast mezi obočím a pozdvihneme lahvičku zpět do 7. čakry, 15 až 25 cm, kde držíme lahvičku 30 sekund. Po 30 sekundách přendáme lahvičku na oblast 6. čakry, zhruba tak. Nedotýkáme se čela, když se dotkneme, nevadí, a držíme dalších 30 sekund. Po uplynutí 30 sekund autopatie končí, vyléváme do umyvadla, vyklepeme, lahvičku zandáme zpět do plastového obalu dnem dolů, jenom zhruba tak zamuchláme, už nemusíme zavírat, a zandáme zpátky do krabice. Nyní sundáme roušku. Roušku můžeme nandat na příští aplikaci na krabici.